Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání na téma vděčnost a sebeláska. Nejprve počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše technické spojení je v pořádku, a hned poté bych vám řekla pár slov k dnešnímu tématu. Na závěr dnešního živého vstupu bych vám chtěla říct ještě nějaké podrobnosti k chystanému klubu a také, jak to probíhá a kde se dozvíte víc o mně a mém vysílání na platformě Clubhouse. Takže já vás ještě jednou srdečně vítám při dnešním odpoledni a dnešním tématem je sebeláska a vděčnost. Jak souvisí a proč je tak důležité, aby když zvedáme míru naší sebelásky, jsme se vděčností zaobírali. Takže ještě jednou vám přeji krásný den a můžeme pomalu začít. Ta souvislost sebelásky a vděčnosti je pro vaše životy velmi, velmi důležitá. My v našich životech řešíme velmi často nedostatky. Přemýšlíme o tom, v čem jsme nedostateční, co nám nejde, v čem se nám nedaří. Bojíme se být autentičtí. Jo, velmi mnoho lidí s tím má problém. To znamená, děláme to, co dělá většina, nebo děláme to, co se po nás požaduje, ale strašný strach máme z toho projevit sami sebe a opravdu si přiznat sobě i našemu okolí, po čem toužíme. Co je to, co by nás naplnilo? Co je ten náš sen? A čím díl my ty svoje vize, sny a cíle pohřbíváme v tom našem podvědomí, tím větší máme problém, aby nějakým způsobem jsme je pustili ven a abychom se autenticky začali chovat. Další potíží, která nám velmi stěžuje tu situaci, je, že my jsme zaměřeni na nedostatek. Od našeho dětství, kdy na nás působili rodiče, jiní rodinní příslušníci, učitelé ve školách, trenéři ve sportovních oddílech a tak dále a tak dále. My se zaměřujeme na nedostatek, protože většinou jsme tak vedeni, že každý nemůže získat všechno, že nelze mít všechno, že je třeba hodně šetřit, že je nutný jako něco oželet, že je nutný opustit naše nějaké sny, které jsou zřejmě nad laťkou představ těch ostatních lidí a tak dále. A postupem doby v nás tato přesvědčení zůstávají a to naše myšlení je extrémně nasměrované právě na nedostatek. A klíčem ke změně je právě vděčnost, protože ta vděčnost je procesem, kdy dojde k totálnímu oproštění od nedostatku té hojnosti. To znamená, my jakoby díky té vděčnosti dokážeme pochopit, že to není tak, že nám něco chybí, nebo že něco nemáme, nebo že máme málo, ale že už teď, v tento okamžik, máte strašně moc. A tento okamžik je důležitý hlavně proto, protože začne měnit to vaše nastavení, začne měnit zkrátka to, jak vy nějakým způsobem přemýšlíte. A ve chvíli, kdy se toto stane, tak máte velkou šanci, že to vaše neprospěšné myšlení se přehoupne do toho módu prospěšného myšlení. A jde vlastně o takovou jako komplexní změnu úhlu pohledu, jak se vy sami vidíte. A když to zvládnete, když jakoby zvládnete se vidět lépe, tak v tu chvíli vás lépe uvidí i ostatní, protože vy budete vyzařovat úplně jinou energii a budete naplnění úplně jinou energií. A v takovou chvíli lze pak říct, že čemu věříte vy, tomu věří i vaše okolí. A to, jak vás uvidí ostatní, na vás bude samozřejmě působit potom jako prospěšná zpětná vazba a ne jako studená sprcha, pokud neustále slyšíte, že se ostatním na vás něco nelíbí. Takže ta kombinace té sebelásky a vděčnosti je nutný, neodkladný krok, protože vás donutí
vypozorovat prospěšné aspekty vás samých a donutí vás se naladit na to pozitivní a prospěšné myšlení. A to je opravdu důležitý krok, když začínáme se sebeláskou pracovat a snažíme se sami sebe nějakým způsobem se té sebelásce naučit, protože velmi často vidím, že mnoha lidem ta sebeláska chybí. Takže kdybych to měla úplně zkrátit, tu hlavní myšlenku toho dnešního živého vstupu, tak je to o tom, že když dovedete zakomponovat každodenní vděčnost do svého života, tak pochopíte, nebo váš mozek pochopí, že už se cítíte naplnění a váš život je plný hojnosti už teď. Jenom proto, že třeba můžete chodit, můžete mluvit, vidíte, máte co jíst, máte střechu nad hlavou. Těch důvodů, kterými můžete ten mozek překřičet, je velká spousta. Takže i když ta přesvědčení na vás útočí, že máte plno nedostatků, že něco neumíte, že se něco nenaučíte, že něco nedokážete, vy odpovídejte tou vděčností a řekněte si každý den aspoň 10-15 tezí, za co můžete být vděční právě teď. V tu chvíli se to vaše myšlení opravdu začne otáčet jako rubiková kostka a nebude na vás útočit z toho bodu nedostatku, ale začnete přemýšlet z bodu úplného dostatku. A potom můžete do svého života postupně skrze energetické pole přitahovat všechno, co chcete. Takže ještě taková věc tady k tomu tématu na závěr. Krmte světlo, nekrmte tmu. Protože ve chvíli, kdy vy budete opravdu to pozitivní myšlení neustále krmit dalším a dalším přívalem toho pozitivního jídla, to znamená, že budete specificky třídit ty vaše myšlenky a budete neustále se zaměřovat na to, co dobrého už právě teď máte, tak máte velký potenciál se poměrně brzo dostat do fáze, kdy ten mozek si to zautomatizuje a nebude vás to už potom stát tolik toho nasazení, tolik toho úsilí, protože se ráno probudíte a už vám automaticky naskočí prospěšná myšlenka. A ne myšlenka, že nemáte na to, jak zaplatit složenku, nebo že jste tlustí, nebo že jste moc hubení, nebo že jste nespokojení s tím, že máte řídké vlasy, nebo že nemáte vztah a tak dále a tak dále. Zkrátka je nutný se dobrat tím úsilím k tomu, aby vám tyto programy dominovaly ve vaší mysli. Takže toto je takový druhý vstup o sebelásce a její spojení s vděčností. Pevně věřím, že to bylo pochopitelné, že to pro vás bylo uchopitelné. Snažím se vám předávat ty informace tak, aby s nima mohl i hned pracovat naprosto každý. To je pro mě zásadní, to je pro mě takový klíč, když vybírám slova, kterými bych vám to chtěla předat nebo sdělit, protože z mého pohledu odborných výrazů a zapeklitých souvětí je na internetu přehršel a málo kdo se v nich vyzná. Takže budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jestli je pro vás moje mluva srozumitelná, jestli se mám těm věcem věnovat klidně ještě detailněji. Není to problém, napište mi, jak to cítíte. Je to pro mě velmi cenná zpětná vazba a moc ji od vás vážím. Ještě jsem vám slíbila na úvod, že vám řeknu pár slov o chystaném klubu Detoxikuj život, takže bych vám chtěla říct, že vlastně ve chvíli, kdy se projekt Detoxikuj život stabilizoval a rozrostl se do těchto rozměrů, že nyní jakoby na všech sociálních sítích už projekt sleduje více jak 35 tisíc lidí, tak to opravdu sebou nese neskutečné množství vydané energie. Já se snažím do dnešního dne na všechny maily, odpovídám sama, někdy to trvá pár dní, ale snažím se vám dát tu zpětnou vazbu, protože vím, že vám na tom sejde, ale vím, že do budoucna by tato situace byla neudržitelná a já jsem stála před rozhodnutím, jestli teda tyto niterné pro mě věci, ke kterým mám vztah, které mě baví a které prostě s vámi sdílím, mám postupně delegovat na nějakou pomoc, anebo jestli vymyslí nějaký systém,
kde bych byla schopna to ukočírovat a zvládnout do budoucna sama. Proto vzniká klub Detoxikuj život, který spustím zhruba za 2 měsíce. Už nyní se můžete nezávazně předregistrovávat. Odkaz máte tady na stránce Detoxikuj život už u některých příspěvků. Dávám ho i k záznamu tohoto vysílání. A když se zaregistrujete, tak pak dostanete jako první informaci, jak to bude vypadat a bude na vás, jestli budete nebo nebudete chtít v mém klubu Detoxikuj život být. Bude to ucelený vlastně klub, bude to živá platforma, která poběží pořád. Bude tam každý měsíc jednonosné téma, bude tam možnost se mnou cokoliv konzultovat, budu tam mít pevně nastavené konzultační časy pro členy klubu, budu se snažit vám dávat hodně živých vstupů, hodně svých konkrétních typů, které používám já, a budu se snažit s vámi sdílet víc, než nyní lze stíhat. Takže právě proto vlastně bych chtěla vybudovat takovou v uvozovkách rodinu Detoxikuj život pro lidi, kteří to myslí opravdu vážně a kde nás bude omezený počet a já budu vědět, že opravdu každý, kdo tam je, to vážně myslí a každý dostane tu svoji individuální zpětnou vazbu. Takže říkám, pokud vás to zaujme, máte možnost. Pokud tento styl práce pro vás není, dál samozřejmě poběží, jak tady stránka Detoxikuj život, kde vám budu přinášet hodnotu formou živých vstupů, tak poběží kanál YouTube, poběží inspirativní Instagram a nyní nově i Clubhouse. K tomu Clubhouse ještě takových pár detailů. Je to nová sociální platforma, je to audio platforma, to znamená, že ty přednášky nebo ty diskuze můžete poslouchat, kde chcete, přímo tam, kde prostě se zrovna nacházíte, což je obrovskou výhodou toho Clubhouse. Na druhou stranu je to jenom pro uživatele Apple, to znamená, pokud máte iPhone nebo iPad. Z mého pohledu si myslím, že se to brzo nějakým způsobem změní a bude ten přístup i pro lidi, co mají Android. Zatím to je tak, jak to je. A dneska v úplně nové skupině, která je na Facebooku otevřená a jmenuje se Bára a Petr na Clubhouse, můžete si ji najít, budeme po ukončení tohoto živého vstupu vysílat živě tam, kdy Petr vám vlastně řekne, k čemu Clubhouse je a jak se tam můžete dostat. A já vám něco řeknu o těch tématech, které budeme probírat tam, vysvětlím vám proč a budu tam s vámi sdílet moji i jako naší společnou vizi. Takže pokud to je pro vás zajímavé, tak se můžeme za chvíli vidět v otevřené skupině Bára a Petr na Clubhouse. Pokud na Clubhouse nyní nemůžete, protože nejste na Apple, tak nevadí. Myslím si, že najdete hodnotný obsah i tady na stránce Detoxikuj život a na ostatních sociálních kanálech. Takže já vám moc děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. Budu moc ráda za každý tip, za každý námět, téma, zpětnou vazbu. Nebojte se mi do komentářů napsat opravdu, co vás pálí, co postrádáte a tak dále. Mám ráda, když je tato stránka živá a když od vás dostávám vaše vhledy a vážím si opravdu každého slova, které mi napíšete, protože věřím, že člověka posouvá jak pochvala, tak i konstruktivní kritika. Takže mějte se krásně, pamatujte, že tady jste svobodní a já s vámi ráda pozdílím jakýkoliv názor. Mějte hezký den a těším se na zítra.